Ahoj. Si přesně, pojď. Tak následně koukáš. To je masakr. To si děláte srandu, ne? Dál nemáme fakt o čem se bavit. Čau, týden uběhl jako voda a já jsem opět připraven vám předat pokračování našeho výživného materiálu, který byl určen pouze pro jisté lidi v organizaci Svědků Jehovových, konkrétně pro betelity. Určitě se máte na co těšit, tentokrát už to bude kratší než minule, protože si myslím, že to už stačilo, ale o to bude výživnější. Než vám ale tu další část pustím, tak bych vám chtěl říci ještě nutnou věc. Protože za poslední týdny opravdu mám velice zatíženou moji e-mailovou schránku i můj Instagram. Těch zpráv, těch otázek je strašně moc a já opravdu nemám prostor, abych odpovídal hned. Takže pokud některým z vás už přišly odpovědi, tak je to dobře, ale je možné, že některým z vás ještě odpověď nepřišla a tak se určitě nemusíte bát. Mám v plánu odpovědět na každý váš e-mail, který mi přijde. Dále bych chtěl poděkovat mému kamarádovi na Slovensku, který vlastně, jak můžete vidět, tak to video pro betelity přiložil sice jen do slovenštiny, ale já věřím tomu, že i Češi tomu perfektně porozumí. Snad Češi chápou, co je to třeba vankůš. Ale ne, opravdu mu chci poděkovat za velice namáhavou práci, kterou v souvislosti s tímto videem vlastně udělal, protože hrabat se takovémhle materiálu opravdu dá hodně zabrat. A vy budete na konci videa mít možnost se potom podívat i na jeho kanál, protože vlastně na tom jeho kanále se nachází celé to video z toho betelu, plus je vlastně rozstříháno a je v něm ještě vložen komentář zase jiného youtubera, který mluví anglicky, protože vlastně díky tomu to video vlastně můžeme i my překládat do češtiny, protože vlastně on byl spojka mezi tím betelem a díky němu to video se vlastně dostalo i na internet. Nebudu to dál natahovat a můžeme se do toho pustit. Užijte si opět dalších pár minut absurdna. Next, we'd like to examine with you 4 ways in which all of us have to keep on guard in our conduct with others. First, it's necessary to avoid flirting, whether the other person is single or married. Now, what would you describe as flirting? Put simply, it's treating someone as if you're interested in marriage when you're really not. A opět úplně strašný popis toho, co to je flirtování, protože je tady opět flirtování rovná se manželství a prostě jinak to nejde. A přesně tady tohle, co vlastně slyšíte, tak nakonec vede ty mladé lidi v té organizaci k tomu, že se straní toho druhého pohlaví. Jakoby přátelství mezi klukem a holkou nebo kamarádství prostě v organizaci Svědků Jehovových neexistuje, protože pokud by kamarádství mezi svědky existovalo, tak už by to prostě bylo vždycky kamarádství, ve kterém se flirtuje, protože by to splňovalo ten popis flirtování, který slyšíme vlastně tady. A pamatuju si třeba, že v Třinci to vlastně dospělo do takové fáze, že vlastně bratři se absolutně začali stranit žen a v momentě, když bylo třeba nějaké společenství, tak bratři se segregovali od žen a dělali společenství jenom mezi sebou, mezi kluky prostě a říkali tomu Karlštejn. V té organizaci opravdu panuje paranoia z toho, jak se chovat k tomu druhému pohlaví. Ať to je ze strany mužů k ženám nebo ze strany žen k mužům. A rozhodně to není přirozené prostředí, protože pak se stává to, že muži absolutně neumí komunikovat s ženou a žena prostě neumí komunikovat s mužem. A nebo se taky stává to, že vlastně muži potom aj dokonce ztrácí zájem o ženy a ženy tím pádem jsou pak jakoby svobodné déle, než by chtěli a jsou pak nucené buď hledat někde jinde, anebo jsou frustrované.
Could persons of the same sex start to flirt? Consider a situation. A group of single brothers has a meal together, and after most leave, 2 of them remain behind in the room drinking alcohol. At one point, one asks the other if he has ever woken up with an erection. Their conversation starts to touch on sexual matters. Are they flirting? Their conversation can arouse sexual desires in them, even though they're of the same sex. This could easily lead to comments or curiosity about each other's bodies. Don't deceive yourself thinking this could never happen. Keep in mind that alcohol tends to lower your inhibitions and can make thoughts that you'd normally suppress or view as repulsive seem acceptable, even inviting. Každopádně celkově ten materiál, který dneska slyšíte, tak bych řekl, že to není prostě, to jsou tak specifické situace, o kterých se tady prostě tito vedoucí činitelé této organizace baví, že nevěřím to, že by to byl čistý jejich výplod fantazie, ale že ty situace se opravdu v Betelech dějí. A teď si představte, že vlastně po tom všem, co jste slyšeli, co vlastně bratři nesmí dělat a jak si musí dávat obrovský pozor na všechny oblasti svého života prostě, tak se pak nedivím, že se dějí tyto věci. Pokud prostě člověk vypije jakýkoliv množství alkoholu, tak alkohol opravdu nepůsobí tak, že by změnil vaši orientaci. Pokud začne mít člověk po alkoholu chuť na stejné pohlaví, tak za to nemůže ten alkohol, ale může za to jeho orientace. A za to opět, připomínám, nemůže alkohol. Takže opět úplně zcestné informování oveček o tom, co to je homosexualita. Ne, opravdu, pokud máte takové touhy, tak jste homosexuálové. Jenom si tato organizace nechce přiznat, že by někdo z jejich členů opravdu homosexuál byl a snaží se potlačovat jejich přirozené touhy. A second area we want to draw your attention to is the need to keep on guard against sexting and sexually explicit video chatting. Can you see how the brother in the following situation has let his guard down? While video chatting with his girlfriend, they start making some references to sexual subjects. He ends up becoming aroused, and after they finish their conversation, he masturbates. The next time they speak, the conversation goes further and becomes sexually explicit. Now, both start masturbating while connected, but without exposing themselves to one another. Now, obviously, at this point, both need to get help from the elders because their conversations are becoming more and more unclean. Be aware of the danger and keep your conversations clean. Make spiritual matters a regular part of your communication. Avoid communicating late at night when you might be more likely to let your guard down. Porneia is sexual relations involving persons not married to each other. It includes acts such as oral sex, anal sex, and masturbating another person. It always involves deliberate manipulation of the genitals and at least one other person or animal. When a Christian commits porneia, the elders always have to provide assistance. Can there be porneia without skin-to-skin contact? Say a brother lies down on top of his girlfriend while both are clothed, and they simulate having sex. Are they committing porneia? They have their clothes on, but the genitals of both are being manipulated, so they've committed porneia whether a climax is reached or not.
That means that even some provocative forms of dancing, such as when a man rhythmically rubs his pelvis against the buttocks of a woman as she rubs herself against him, can also amount to porneia. What if a person fondles the genitals of another but doesn't actually masturbate them? For example, a brother sits on the lap of one of his male friends. His friend puts his arm around his waist and at one point fondles his crotch over his clothes. Is that porneia? Although the second man didn't go as far as masturbating the first, he is deliberately stimulating his genitals. Because there's fondling, caressing, stroking, or rubbing involved, this act constitutes porneia. Prostě rozebírat situaci, kdy muž sedí na kolenou jiného muže a nebo ho objímá kolem pasu. Pardon, ale tohle to není úplně běžné. A pokud to nějaký muž dělá, tak prostě je homosexuál. What are the following situation? Two brothers masturbate in front of each other, but without touching each other. Is it porneia? The answer is no. The answer is no. The answer is no, since neither is touching the other person. However, it is a flagrant disregard for Jehovah's laws and a serious sin that has to be addressed by the elders. Když jsem toto video zhlédl poprvé, tak jsem si nebyl jistý, jestli jsem dobře slyšel a tím pádem jsem to musel přetočit. Protože sami jste to slyšeli. Když muž leží na přítelkyni, tak je to důvod pro to, aby byl složen právní výbor, jelikož ti dva se dopustili prostě smilstva, i když byli oblečení. Ale když dva muži se navzájem nedotýkají, ale masturbují naproti sobě, tak se o porneju nejedná a tito lidé pouze potřebují pomoc od starších. To keep clean before Jehovah, you have to fight against homosexual behavior. You've surely noticed that we've mentioned several situations involving homosexuality throughout this talk. Why do you think that is? Satan is desperately promoting this perverted practice. At times, you may find yourself struggling with same-sex desires, or you may realize that others are doing so. That doesn't mean that you or they are homosexuals, but it does mean that you have to keep on guard to remain holy. Are you always modest, even in front of your roommates? Do you have the habit of excessively touching other brothers, hugging them tightly, slapping their buttocks, rubbing them, giving them massages, and so on? For instance, what do you think of the following situation? After exercising together, two single brothers go back to shower in a room. Afterwards, one gives the other, who's wearing only a towel, a massage. One or both of them get sexually aroused. They have put themselves in an extremely dangerous situation. Don't you agree? Pokud jsou dva muži ve sprše a byť jenom jeden z nich je vzrušený, tak prostě tento člověk je homosexuál. A každopádně, pokud ten druhý vzrušený není a homosexuál není, tak mi věřte, opravdu nic špatného se stát nemůže. Je to opravdu opět ukázka toho, že prostě ten vedoucí sbor absolutně nemá ani žádného tucha o tom, jak ti lidé, prostě, kteří prostě mají jinou orientaci, fungují a dělají vlastně z jejich orientace nějakou satanovu léčku a to mě strašně mrzí, protože tito lidé opravdu potom trpí. Nevím, já si osobně myslím, že tohle to prostě hraničí rasismem vůči homosexuálům. Homosexuality is unholy and repugnant to Jehovah, and he will not tolerate it among his dedicated servants.
If you've been involved in unclean or questionable conduct, seek help from the elders right away. We love you and want to help you get on a clean path again. The governing body loves you too. It's our heartfelt prayer that you, our precious young brothers, will keep your path clean and joyfully walk in the law of Jehovah forever. Tak tohle to byla poslední věc, kterou jste z tohoto videa alespoň prostřednictvím mě slyšeli. Pokud budete chtít vidět celé video spolu i třeba s komentářem jiného youtubera, tak už můžete se mrknout. Tak zde pod videem bude odkaz na stránky jiného YouTube kanálu, kde se právě toto video nachází. Na závěr, co k tomu říct? Já si myslím, že už jsem toho hodně řekl a celkově je to vše říkající. Pokud jste nevěřící lidé, tak to muselo být pro vás úplně šokující, protože myslím si, že to není úplně v pořádku. Pokud jste věřící lidé, tak už jsem i četl nějaké komentáře, tak jste říkali, že vlastně to, co jste slyšeli, tak to není výdobytek jako svědků Jehovových, ale že to vlastně je celkově v základu celého toho křesťanství a má to tak každá církev. No osobně si nemyslím, že to tak má každá církev, protože si myslím, že třeba v té homosexualitě církve hodně pokročily a ty homosexuály mnohem více respektují než třeba kdysi. Stejně tak si myslím, že nepanuje tak velká paranoja mezi dvěma pohlavími, jako třeba v organizaci Svědků Jehovových, všude v křesťanských církvích nebo v jiných náboženstvích, to je jedno. Ale každopádně souhlasím, že celkově toto sexuální tabu je tady v těch křesťanských zemích hodně rozšířené mezi církvemi. Každopádně každá ta církev má svoje pro a proti a každá vyniká v jiných těch různých extrémech. Například jiné církve, nebudu jmenovat, mají zakázanou antikoncepci. Svědkové Jehovovi naštěstí toto nemají. Já si myslím, že zákaz antikoncepce opět je to zásah do soukromí každého člověka a nemá na to nikdo právo. Takže opravdu tady to není jenom o tom, že chci kritizovat Svědky Jehovovi, ale prostě mám na ně takovou specializaci, protože jsem jimi prošel. Každopádně já osobně jsem rád, že se to video ke mně dostalo, protože jsem zjistil, jak tito lidé v tom vedení přemýšlejí a jak mají scestné myšlení, se kterým já se nemohu stotožnit. A pokud toto video třeba sledujete i vy, nějací Svědkové Jehovovi, osobně si myslím, že nikdo nemá zapotřebí, aby mu nějaký jiný člověk takto lezl do soukromí, do svědomí, do pocitu, do myšlenek. A já bych byl strašně rád, kdyby se prostě lidé mohli osvobodit a i proto jsem vlastně tento materiál předal. Tím bych to asi ukončil. Moc vám děkuju za vaši pozornost a v příštím díle se už můžete těšit na můj právní výbor a zjistíte, proč jsem odešel od Svědků Jehovových a co konkrétně k tomu vedlo, jak to probíhalo. Takže pokud vás to zajímá, tak určitě se máte na co těšit. Pokud tě tento kanál zaujal a nechceš přijít od dalších videí, tak klidně ho můžeš odebírat. A jestli chceš třeba více poznat mě, tak se můžeš kouknout na můj Instagram. Případně budu rád, když budeš moje videa sdílet dál i mezi další lidi, protože i jedno zhlédnuté video si myslím, že bude dobře fungovat jako prevence, jak nespadnout do tohoto manipulativního kultu. Tak čau.